Hello there, tady je Resor, záměr CZT vás u War Thunderu ze spodlohlivé. Dnes z toho máme trošičku video o technice ze spodlohlivé. Dnes se podíváme na nový stroj, který byl přidán do update, v updateu teďka, který se jmenoval, já se to musím vzpomenout, protože jmenoval se, prostě ten nejnovější, který se jmenoval Red Skies, tehdy ten, který přidal Mega 23. Na kterého se dnes nepodíváme, protože ho ještě nemám vyzkoumaný. A hlavně by mě to trvalo asi 10 let, jak tomu dostal, protože War Thunder. Ale dnes tu máme něco novějšího, máme tu britský, nebo spíš jeho africký lehký tank Concept 3. Co je Concept 3? Concept 3 je takový scout v podstatě. Vemte si německou pumu a udělejte to v moderním kabátku a těžší. 14,5 tuny, 92 km za hodinu a 341 koní v arkádách. Jak se to máme v reálkách, jo? V reálkách to má 190 koní, 2300 otáček, 83 za hodinu a 14,5 tuny stále. Pancíř máme 25 mm. Efektivnost je 27 ze předu, 27, 42, 63, 63, 48, 25. Z boku máme 13 a 13, 14, 12, samotný dílo má 30. Kola jsou samozřejmě z gumy a mají 10 mm. Ze zadu máme krytku motoru, která má 5 mm. Dalších 12, 12, 12, 6, 10 a 10 a 5. Z rengenu tady máme velký motor o výkonu 191 koní v jiralkách, jak již bylo řečeno, a dvě palivové nádrže a jeden chladič. Tady máme převodovku, 7 dopředu, 7 dozadu. Tady máme munici, jedna se dělo 17 liberka, neboli 77 mm britský kanon, HOF Mark II, který najdeme třeba na Firefly, ale tento je trošku jinačí, má větší ústřevku a hlavně je kratší. Takže to dělají dosti nepřesný. Jak můžete tak teď vidět, já stroj mám ve plném výzkumu, chybí mě doplnění osádky, dalekohled, palivná podpora, motor a převodovka. V podstatě je to důležitý proboj mám. Náhradní díly, hasičák, pohon odměru a seřízení zbraně. Kamufláž, stroj je v základní hnědé kamufláži, toto jsem si udělal přes Photoshop, je to vzadná, prostě klasická War Thunderská kamufláž, ten styl, z kterého je to dělaný. A je to přibarvený na šedel, takže si s tím dáme testovačku. Takže, veme si standardní Mark 6 munici, Mark 4 APC a Mark 8 APBC. Co znamená, že poslední munice s názvem Mark 8 bude explodovat vevnitř. Zde máme jenku 111 a hřící 250 kg bomby. Já krát udělám videovicičku, protože tady mám ukazatel toho času natáčení a dost mi to ani, protože to bude prostě. Tak. Jak na to koukám, tak mám vyplý zvuky v Thunderu, takže ještě udělám tuhle tu věc. Tak. Máme kulomet MG6, mimochodem, což je africký označení pro M1919 Browning, s hodně pěkným zvukem. Zavnitř je klasický. Tak. A zničíme Panzer 4 na Panzer 1 na Panzer 20 na ranu? Odpovědní? Ano. Tak. Jsme v arkádách, potom to hodím samozřejmě do válek, aby se byl ten rozdíl. V arkádách je to samozřejmě... No, můžete vidět efektivitost kanonu. Lepší, účinnější kulomet. Přepneme si na Mark 8 munici, na tu nejlepší, co tento kanon nabízí. A vystřelíme po Panzer 4. Odrazila se od pasu a odletěla někam tamhle dozadu. Tak. Byl to instakill, do munice odletěla věž krásně. Panther, tady tohle je battery rating 4.7, takže Panther krásně. Můžete, a samozřejmě se ho nebojte. Bohužel tento vozidlo nemá stabilizátor, což je docela smutné. To bylo do pasu, ale jim se neprobalo, protože ten kanon je prostě shit. Nezapomeňte, scout. Cíl nebyl zasažen, jenom placatici a zkusíme to
Zepředu si tady zajedem do zákopu. V ohrožení, pan tady nás míří. A je poročovička. Zaranilo mu to, těžce mu to zranilo střelce. Nabít průbojnou. Ok, na nebo střílet nebudem, to je zbytečný, přizvání munice. V tomto případě, pál. Velitel střelec s mechanismus s odměrou. Je to panter, takže ty se střílej zepředu, no právě sem. Je to panter, takže mu musím samozřejmě popálit převodovku, ale ne to tam neprobijem. Na druhou stranu, tady je se nachází na pěč s zbytkem celé dvě věží. A s ničeným závěrem kanonu. Samozřejmě panter je taky znehybněn, nebo spíš nedokáže nás zabít, takže můžeme provést operaci flanknutí. A panter byl zneškodněn. Na Tigrdo a Henschel se nepodíváte moc, spíš nepotkáte ho vůbec, maximálně kdyby vás to uptýrnulo, tak co mi dělo. Zepředu na něj nemáte šanci, na Kenika. Máte penetraci 137, on má 170. Neprobíjete ho nikde, zepředu byste neměli. Počkat, aha, to je mantlet. No samozřejmě z boku je to papír. Tohle nás možná i zabije. Jo. Na to pozor. A ještě na mě spadla věž. Tam je ty panzer 40, tak si ukážeme, jak je to přesně zajízdí. Nebo spíš. Strojce se líbí, vidíme, že je 790 metrů. Pál. Velitelské kopulky, proletělo to skrz na skrz. Připravím se přípěření. Pál. Moc. Ona to má hrozně slabou úžovku, ten gun, na to se přihrafu. Cíl nebyl poškozen do motorového obvodu, tam ten tank má nějakých 30 mm. Chladič, tank v stále pohybu. Protože chladič ve War Thunder se znamená. Tak, pojď mi. Vedle. Trošku předsadíme. Letí. Byl to zásah. Řidič. Tank zastaven. Teďka ho dorazíme. Ne, tak ne. Byla ho zničená převodovka. Munice byla poškozená a byl zabit zraněný střelec. Pojď. Opět byl zabit střelec nabíječ. Munice nepoškozená. Letí a je to vyřazení posádky. I když mu zbyl ještě velitel. Na jak Tigr a na jak pan Ferdinand to zkoušet nebudeme. Ano, chci se vrátit na základ. A teď si vozidlo ukážeme v bitvě. Ne proti hráčům, proti AI oponentům. Dáme si vlastní bitvy. Dáme si bitvu střednutí. A dáme si to na nějaké pěkné mapě, třeba Seversk 13. Dáme si jen pár nepřátel. Tak 20 nepřátel, nějaké heslo šílené. A asi nikdo nedokáže napojit. Boty v tancích. Týl 3. S mojím battle rating dáme těch 5-3. Což je taková velká šance. Já s tím hodně chodím do 5-3. Vidíte to 4-3. Na 4-3 je vše. Máte tady Churchilla. Churchill trojku. Můžete tady potkat Farfly a Achillesa. Tady, no, Farfly 4-7. Achilles 4-0. Hm. Váš stroj na skoro stejným týru je Crusader AA. Tak, si dáme se vedle 13, to je asi místo, kde tady ten tank by nikdy sloužit nemohl. Hlavně je to tank dělaný v Africe, jo? Co řeknete? To bude dobrý v poušti. Ne, není. A já jsem trochu do arkád. Sakra. To je jedno. Tak to tak necháme. Uďme proti našemu oponentu. Bereme si pouze Markosum munici. To nejlepší, co byste měli brát. Ale opak je pravdou. A War Thunder je dělaný na konzole a mě se to nechce. Tak. Vyrazíme na bot. Ale takže co je proti nám? To je 3476, to by mohlo být. To je 3476, OK, jsem jde 34. T34 je váš velký problém. AKVčko taky.
Kávečko, káve, káve 1,5. Na tohle pozor, tohle tankery jako vám můžu dělat pěkné problémy. Naším úkolem je chránit bod A, protože to je nepřítelovo místo, kam oni jedou. Náš tým jede zabrat Bčko, takže buď se k ním přidáme, a nebo budeme bránit Ačko. Asi se k ním přidáme. Na posever 13 je hodně pěkná mapa za mě. Jedna z těch hezčí, co teďka byla přidána. A ne, to je propaganda. Ujíme se k bodu B. Jak můžete vidět, vozidlo je hezky manévrovatelné. Ale pozor, při výstřelu do boku a nemůžete se převracet. Už jsme to jednou stalo. V Nelkách. Musel mi kolega převrátit pomocí Lana. Tak, máme tamhle KV na 11, jsme pod útokem. Bylo na nás vystřeleno, což nám nevadí, protože my jsme rychlí. KVčko se spotne, ať nám ho vidíme na mapě a vystřelil po nás 105-kový šerb. To je ono, co je krásné. Úsovka selhal. A byli jsme jen zakilnuti T34-kou. Ajíčko s masivním abilitem nás incakl do spodní vany. A... jo. Vydáme se na dálnici a pojedeme hlavní cestou. Hlavně já jsem udělal tu chybu, že jsem se zastavil s tímhle strojem, se nesmíte zastavit, hlavně v reálkách. Tahle věc je dělaná v reálkách na kapování zón. Bum. Neprobití do turret ringu T34. Z důvodu, že tam tato... A, tohle byl nádherný zasah. Střelec nabíjí chladič, pohon motoru a samé různé věci. Pozor, tam KVčko, to by nás může zničit. Jak už jsme viděli, už od T34, která má stejný kanon. Byl to kritický zasah. Hůlomečík, střelec nebyl zraněn. Jsme ve velkém nebezpečí. Tank zničíme. Teďka na nás se otočí ta T-34 a... nebo taky projede vedle. Jak víme, AIčko je velmi tupé ve War Thunderu. A máme tady KV-1-5, což je největší problém na tomhle. Týru. A Sherman. Bum. Kritický zásah. Motor. Tank je v plamenech a tlačí našeho Shermana Firefly, který ho dostal. Tenhle Sherman v obyčejný. Bohužel jsme se netrefili. Využijeme tady zátarasy a schováme se. Byl to krásný zásah do motoru a chladiče. Jako střejmě do věže a provedeme. Neprovedeme nic takového. Má pouze přeživčí vepředu, takže si namíříme na bok tanku a neudáme absolutně nic. Dobře, aby vyšlo. A byl to zas, byl to zničený. Tak, tam máme ten 34 kůč, 357 metrů daleko. Byl to jenom hit. Tak, vydáme se. Jak vidíte, vozidlo zvládá skvělé překážky, jako jsou lehké zabrany. Tam máme KV1 L11, co by neměl být takový problém. Tak, tohoto instakill dáme, máme Shermana. Mě to jsme právě odrazili, mám pocit, že to byl ten Sherman. Jo, odrazili jsme Sherman a instakill z toho. Vidíte, když jste v úhlu, tak to odrazíte. Tady máme našeho Firefly, který je problému. Máme tady Crusadera. Máme tady Crusader, to je tank, který se nás dosti s náma srovnovat. To je hovno, to je Churchill, jsem taky slepý. Hezky. Jsem taky slepý. Jdem popsat zónu B, zase ten Kegel, který nás zabil na začátku. Naším úkolem je se dostat na bod B a nějak ho zabrat. Nepřátelé jsou zde. Takže jsme budeme velmi blízko nepřátelského spavnu. Je to kilometr, takže se pokusíme dosáhnout největší rychlosti a dorazit tam. Můj taktiku je flanknout tu zónu. Takže si vyjedeme na linii 2 a 3.
budete na dálnici a flankne to. Máme tam Firefly, máme tady KVčko a ještě tam máme T-34, takže jsme mohli být šanci to vyhrát. Zavolím pane AIčko, já vás takhle předjedu. Ta černá kamufláž se k tomu docela hodí k tomu tanku. To jsem si vyblíbil, mám mi teďka tam na tom, já jsem přímo pro video. Proto zásah do červenu do pásu, ten se tam tu dne hned. Tam je nepřátelský červený 5Cčko a lomeno Firefly. Bum. Vedle. Ta vozidlo má dost munice, já mám tendenci tomu říkat tank. Byl to zásah do 50ky, 50ka nás může má šanci na to být. Zamíříme a palíme, byl to výbuch munice. Protože Sherman má munici vždy vepředu. Nepřítel nasadil další typu Sherman, sport nebo bacha na pravou stranu. Zabíráme Bčku. Musíme si dát pozor z jejich spavenu. Na tuto stranu. Máme tu problém. KV1 L1 se je ten, co nás zabil. A jsme opět pod palbou. Tak. Sakra. Naše ochrana spadla a hnedka se to zabilo. Pro ty z vás, co chceš šmajkfekří na zvuky. Tento tank se vám bude líbit díky svému dieselovému pohonu, který zní absolutně nádherně. Dosti vám to bude připomínat nákladňák, což jsme byli tež se... Samotná osádka nám ohlasila, že palivová nádrž byla dost zasazena, i když to není palivová nádrž, ale chladíč. Jak jsme se mohli koukat na některý velitel to dostal, optika je zničená, takže si musíme opravit, protože jinak nám nebude, tak bude fungovat daleko let, protože Voidhunter. Na nepřátelský KV tank nedokážeme zamířit. Bohužel jsme sami, AIčka se nám nehodlají pomoct. Máme tady KV1. Z boku. Pojď sem. Byl to kritický zásah, tank hoří. Takže možná dostanu do předu. Ne, on si nezabije. Nezabije, výbuchnice. To je 7 kg, sice jsme ve vlastních bytách, ale stále je to simulace bojové zóny, jak využívat vozidlo Concept 3. Tank KV se na nás rozhodl vyjet, instaklonili jsme ho do weak spotu nebo do řidičového poklopu. Ten kanon je křivej, ale ten ale když se trefí, tak dělá slušný pěšlo, baví díky Markusu munici. Ten kulomet jsme skoro nepoužili. Protože je strašný. Je pouze na spotování. Ani proti letadlům se nevrátíte s tím kulometem. Právě jsme dostali malý zásah, protože na nás vyjel Sherman. Druhého spavnu. Mým problém je to, že ten Sherman nedokážu zaměřit. Jsme v křížové palbě. Je tady další kávečko. Naše rána mu nic neudělala. Mám poslední 47 kusů munice. Nebudu moc vykoukávat. Zdar Brusy. Cíl nebyl poškozen. KVčko jde v diamantu, takže nemáme moc šotu. Šotci ledeho. Podpas. Ne. Já si to couvám, protože jí udělá přesně tohle. Ajčko je blbec. A se netrefím. Skvělý. Byli jsme. Tohle bude bolet, tohle bude bolet, tohle bude bolet. Vyřazení, tak. Jak si jsme pásový stroj, takže se nedokážeme otáčet na mísi jako moderní britské stroje. Tohle bylo hodně blízko. Já si zhodcovu. Se krásně mohli zaslechnout ten nádherný zvuk motoru. Jejich tank M4 Sherman byl zničen s tím, že
že jak si ze spavnu se rozhodl, že zajde někam daleko. Co bylo spatřen? Tak je jedna ze zpět opět. A je to ten Keegan, který nás zabil. Pozor, Sherman na boku. Bohužel toto vozidlo nedisponuje kouřovými granáty, ani ve výzkumu nejsou. Alte, těsně vedle. Rokaté keříky nám vadí i na nejnižší grafiku. Teďka Instakillem Sherman, nebo taky ne. Střelec nebyl zasažen, opakuju, střelec nebyl zasažen. Zaměřme na munice a Instakill. Cože, prosím? Minuli jsme mu pár milimetrů, něco nás trefilo a odrazili jsme to. Moje náboje nedokážou instakovat tento Sherman do munice. No, konečně. Jsem pod palbou k M3 Lee, Krapones, proti svým 23 mm. Kanonem, ale už nám to jedno, protože jsme vyhráli. Nazerte si jajíčka! Tak. Trvalo nám to nějakých 15 minut. A nová TR-170 vajíka. Takže já děkuji, že jste sledovali dnešní video o tomto zajímavém africkém stroji Concept 3. Mimochodem čeká nás další video z War Thunderu, kde se podíváme opět na další africký stroj, a to Rattle 90, která se blíží do mé garáže. Vybavena 90 mm dílem GT2, kulometem MG4 opět. Neboli africký název M1919, ale to teďka snad hrát nebudem. Já děkuji, že jste sledovali dnešní video a uvidíme se u další produkce.